Před kamerou klubu Eteleze stojí brankář Jiří Patera. Jirko, jak byste zhodnotil dnešní zápas? Tak myslím si, že jsme hráli a že jsme nastoupili hodně slušně. A potom těch posledních 10 minut v té první třetině jsme trošku polevili a oni to nakonec vyrovnali v té třetí třetině a myslím, že jsme táhli za ten silnější konec a že jsme to dotáhli do vítězného konce zaslouženě. Marek Čeliak vám přepustil místo po první brance. Víte, jaký byl důvod? Myslím si, že měl nějaký problémy, přesně nevím co, jenom jsem se podíval na kouče, který mi řekli, že mám jít do brány, takže jsem si hned vzal rukavice, helmu a šel jsem do brány. Moc práce jste ale nakonec neměl. Vyhovuje vám mít klid nebo být víc zápřahu? Asi každý golman preferuje mít víc zákroků a dostat se do toho zápasu rychlejc a v té první třetině, tam myslím, že nebyly pomalu ani dvě střely, ale potom v té druhé třetině a jsem se do toho dostal, hlavně jsem se to snažil bruslit, když byla hra na druhé straně, nebo když bylo popískání a snažil jsem se do toho dostat takhle. Už víte, kdy budete muset zpět do Ameriky? Vůbec nic nevím, Vegas mi to má dát vědět, a nevím, nikdo ještě neví, ani se neví, jestli se začne v prosinci, v lednu a jestli vůbec AHL se bude hrát, takže všechno to záleží na tom, jak se to rozhodne. No. Jak jste vlastně trénoval během karantény? Snažil jsem se chodit běhat, táta mě vždycky donutil a snažil jsem se vždycky dělat nějaké cvičení, co nám poslal tady kondičák, nebo co mi poslal můj kondičák Michal Břetena, s kterým jsem trénoval celé leto a snažil jsem se dělat nějaké cviky, abych nevypadnul z tempa, ale jasně, že to nebylo to, co na tomhle dělal. Tak díky, ať se daří. Díky moc.